hrozně promotat a ohlídat si to, a mně se to teda dneska ani v jedné jízdě nepodařilo, tak uvidíme, jak to bude v tu neděli. No. Poslední příběh léčíš zraněné rameno, mohlo to nějak ovlivnit tvůj jízdu? Tak já ho moc neléčím, to je právě ten problém. Já mám poslední měsíce jakoby střídavé režim, vždycky, já nevím, přijem zpětní volna, pak zase nějaký trénink a je to nahoru dolů, není to úplně optimální. Obávám se, že by to mělo spíš být v dlouhodobém horizontu, protože si myslím, že jsem se naučila si na té hodě trošičku ulevovat, takže já říkám, mě už to v podstatě při té jízdě moc nebolí, ale zároveň si myslím, že ta technika pak není úplně 100%, ty moje reakce nejsou asi tak, jak by měly být a celkově ta jízdní pohoda tomu malý. Takže tento závod jsem strašně nechtěla vynechat, ale po závodě po víkendu určitě mohu dát čas a musím proto něco udělat, aby to, co je důležité v této sezóně, aby to udělala prostě kompletně zdravá, ona se na to připravit. Děkuji za rozhovor. Děkuji za možná informace o všech vám těchto kartové a budu chvále po pohledu, aby ty mě u nás měl dnesky vytěcí předové šampionky, výsledně to roky, já bych napsala vás takový pohled, to tohle hodnocení a možná jedinou, která vláda se třeba u vás tak vědět i ten letošní tady v Praze to neslyší. A se rádi, že si pan Matrov s váma stejně tak jako uvarují na tom, co vás to všechno znamená, že český ví, je prozadní na porostnost, spolupocení a teď tady výhodní spolupocení. They are premier to the economies. You don't find that we're not the second place.
Are in the semi-final round.